Myšlenky moderních malířů. Nejprve třeba mít obrazu plné srdce, aby ho pak mohly být plné oči. Vidění skutečnosti a její vnitřní prožití jsou nejsilnější pohnutkou, aby se pokusil o její výraz. Josef Čapek. Figurální kresba. Malba je jako šerm, být stále v postřehu a vybojovat svou věc. Miroslav Lamač. Figurální kresbě mě fascinuje samotná krása těla, především krása ženy, její sex appeal a její osobnost. Prostřednictvím kresby bych chtěla vyjádřit pocit, který z ní mám. Gábina Pustková.